Vážené kolegyně, vážení kolegové, krásné odpoledne. Já jsem moc rád, že vás tu vidím na Open Altu a že vás vidím naživo. Některé z vás vidím naživo poprvé, některé opakovaně a některé vidím vlastně úplně poprvé. Mé jméno je Michal Černý a působím posledních 10 let na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně na katedře informačních studií a knihovnictví. A zároveň jsem nějaký čas psal pro Root, takže tady dělám reklamu nejlepšímu serveru o Linuxu a open source. A vlastně to, o čem bych s vámi chtěl mluvit, tak je jedno z témat, kterým se věnuju, a je to téma vztahu technologií a vzdělávání. Respektive ten název té dnešní přednášky může na první přečtení nebo na první poslech působit jako možná trochu pesimisticky. Vyčerpaly se ideály otevřenosti ve vzdělávání. Si vzpomínám, že když jsem psal pro nějaký server a tam mi šéf-redaktor říkal, vždycky, když je v názvu otázka, tak odpověď je ne. Tak doufám, že se nám podaří skončit s takovým jako optimistickým výhledem, jakkoliv bych chtěl třeba těch prvních 30 minut mít takových jako víc kritických nebo zpochybňujících to, co vlastně jsme si ještě docela nedávno představovali pod tím konceptem otevřenosti ve vzdělávání. Když se vlastně řekne otevřenost ve vzdělávání, tak to může znamenat jako spoustu různých věcí. Jo, když byste takhle přišli na průměrnou základní školu a chtěli byste se s nimi bavit o otevřenosti, tak pro ně ta otevřenost bude primárně tématem inkluze. Budu říkat, podívejte se, ta otevřenost, to je to, jestli my dokážeme do té výuky začlenit nebo nezačlenit osoby, které mají nějaké specifické vzdělávací potřeby. Jsem nějaký čas působil na katedře sociální pedagogiky a tam se vždycky jako zdůrazňovalo, specifické vzdělávací potřeby má v průběhu života každý. A vlastně si myslím, že to vytváří takové jako hezké brýle, jak koukat na takovou nějakou jako měkkou část inkluze. Samozřejmě máte potom inkluzi, u které potřebujete spoustu speciálních věcí, ale to by bylo úplně jiné téma. To znamená, ta první část, otevřenost jako inkluze, je zároveň něco, co když jako přinesete do těch škol, tak to většinou nezbudí úplně jako pozitivní ohlas. Jo, prostě ti učitelé už jsou z toho jako unavení a byrokraticky jsme to úplně nezvládli a podobně. Druhý aspekt té otevřenosti ve vzdělávání, tak je otevřenost, která souvisí s tím, jaké si ve společnosti vytváříme bariéry mezi různými stupni vzdělávání. Když se koukneme na český vzdělávací systém, tak on je hodně jako restriktivní v tom, že říká, až na nějaké jako velmi speciální výjimky. A když chcete jít studovat na vysokou školu, potřebujete mít maturitu. Když chcete jít studovat na navazující magisterské studium, musíte mít bakalářský titul. Když chcete jít studovat na doktorské studium, potřebujete mít... Jo? A takhle vlastně jako velmi málo průchodně vytváříme vzdělávací systém. Já si vzpomínám, že jsem snad jen jedinkrát v životě na univerzitě učil člověka, který začínal jako vyučený školkař a v nějakou fázi svého života se rozhodl, že se z něj stane místostarosta a říkal jsem, to je blbý být místostarosta a nemít maturitu, tak si dodělal maturitu, pak si říkal, to je jako blbý být místostarosta a už mě to začalo trochu bavit, tak jsem udělal bakaláře a pak jsem udělal magistrát a pak jsem se optal jako, hele, neuvažujete o doktorátu? On říká, bojíte se, mě už je jako 50 a bolí mě kolena a už se mi jako nechce. Ale vlastně to je jako jeden z mála pozitivních příkladů, kdy se nám ta propustnost daří. Takže to je vlastně, propustnější jsou umělecké obory, tam by to bylo zábavnější a složitější, ale to by bylo na jinou přednášku. Když se koukneme na to, jak se tady objevil fenomén MOOCů před nějakými 10 lety, tak tohle bylo jedno z těch jako zásadních témat. Jo, u MOOCů primárně nešlo o to, jestli jsou zadarmo nebo nejsou zadarmo, ale MOOCy říkaly, podívejte se, je úplně jedno, jestli bydlíte v Brně, v Praze nebo v Káhyře, ale můžete jít studovat k nám na Berkeley, na MIT, nějaký kurz, který vám nabízíme. A nám je dokonce úplně jedno, jaké máte vzdělání. Nás jenom zajímá,
jako jestli to zvládnete nebo co umíte. Před těmi 10-12 lety to vypadalo ohromně optimisticky. Já to budu pak mluvit zvlášť. Dneska, když se koukáme na ta data, tak to vypadá mnohem pesimističtěji, než když bychom se koukali na data prostě z klasického vzdělávání. Najednou se vlastně ukázalo, a to je vlastně důvod, proč o tom mluvím, že to, že uděláte něco formálně otevřeného, tak to ještě vůbec nemusí znamenat, že ta otevřenost se stane jako skutečně. Že ta otevřenost bude fungovat pro ty jednotlivé účastníky a uživatele. A to je vlastně jako problém, o kterém bych chtěl dneska jako mluvit primárně nebo systematičtě, a to je to, jak se vlastně jako potkává nějaká otevřenost de jure, jakou někam do podmínek napíšeme licenci, a jak se jako potkává s nějakou otevřeností de facto, s tím, co to, že ta licence je otevřená, dokážou ti konkrétní uživatelé vlastně dělat. Doufám, že příliš neutíkám ze záběru. A když se koukneme tady na ten slide, tak vidíme, že ta otevřenost může být ještě jako mnohem širší. Když mluvíme o otevřeném vzdělávání, tak můžeme mluvit o nějakých datech, na základě kterých bychom třeba to vzdělávání chtěli řídit, což je teď jako velké téma nového pana ministra. Říká, budu všechno dělat podle dat, tak já jsem jako na to velmi zvědavý. Můžeme mluvit o otevřeném softwaru ve vzdělávání, což je třeba jako věc, která ještě před 6-7 lety byla jako hodně diskutovaná. To bylo jako jedno z těch jako velkých témat, o kterém jsem i tady mluvil na Open Altu. A měli jsme ten pocit, že přijde ta doba a na těch počítačích, v těch školách budou ty Linuxy a budou se používat LibreOffice a všechno bude zalité sluncem a všechno bude růžové. A přišel Microsoft, nabídl velmi, přemýšlím, jaké je správné adjektivum, jako kombinaci drsné a pro školy v tu chvíli jako vstřícné politiky, kterou vlastně ten trh jako úplně dokázal jako nesmlouvavě, nekompromisně ohraničit. Zůstaly tady ostrůvky Google User Group a Chromebooků, což je trošku otevřenější, ale ne úplně o moc. A vlastně najednou se stalo to, že vy, když byste se rozhodli, že byste chtěli mít jako takovou nějakou hezkou open sourceovou učebnu, tak se na to na průměrné základní střední škole hrozně nadřete. A když to budete chtít provozovat na univerzitě, tak samozřejmě fakulty informatiky a podobné technické fakulty to umí. Ale představě, že bych já přišel na filozofické fakultě a řekl jim, hele hoši, já bych si tady jako představoval, že by mi mohlo tady svítit Ubuntu, a tak to tak jako úplně jako nefunguje. Prostě najednou se to, že dokázal Microsoft navázat svůj operační systém, svůj kancelářský balík na nějaké cloudové služby a že ty cloudové služby se dokázaly navázat potom na nějaké politiky ukládání, strukturování dat, na vnitřní předpisy velkých institucí, tak se to najednou se to stalo jako velmi silným tmelem toho neprostupného prostředí, ze kterého se vlastně jako velmi obtížně vychází. Dvě oblasti, které já vnímám jako velmi pozitivní a o kterých jako vnímám, že ta otevřenost ve vzdělávání může dobře zafungovat, a o kterých třeba ještě ne dost možná mluvíme, tak jsou otevřené repozitáře a otevřené datasety. Si vzpomínám, že jsem před 5-6 lety publikoval nějaké studie v časopisech, tak to bylo vždycky tak, že napíšete článek, pak tam máte tu kapitolu výsledky, tam strčíte 4 tabulky a 2 grafy a tím to jako končí. Jo, dneska, když chcete publikovat empirický článek v dobrém časopise, tak téměř vždycky musíte dokládat kompletní datasety. Což je vlastně hrozně zajímavé, protože to umožňuje dělat zaprvé nějaké sekundární analýzy, protože vy z těch dat jako nikdy nevytáhnete všechno. A za druhé mi to přijde jako skvělá věc jako ke kontrole, že jste si to vlastně jako nevymysleli nebo že jste si ta data neupravili. No a ve vztahu k těm zábavným věcem, co v posledním roce začíná umět umělá inteligence, tak si myslím, že velké a hrozně zajímavé téma můžou být nějaké otevřené datasety, na kterých dokážeme trénovat různé druhy neuronových sítí. Kdybychom se koukli na
takovou jako asi nejklasičtější část otevřenosti ve vzdělávání. Tady se omlouvám, že se mi ukrojil obrázek o DOLTE dokumenty v jednotlivých letech. Tohle jsou jednotlivé roky a jsou tu dokumenty v databázi Web of Science. Tak oni vlastně jako popisují to, jak téma otevřeného přístupu k vědeckým datům, tak jak se stává čím dál tím zajímavější. A to si vlastně myslím, že to je jako jedna z velmi zajímavých oblastí, na které jako stojí za to se zaměřit. Myslím si, že šance na to, že uděláme otevřené vzdělávání tak, že přetlačíme ty Windowsy a Office 365, to bude hrozně složité. Ale když se koukáme třeba na tak vypadají grantové politiky, tak dneska třeba Evropská komise velmi silně tlačí na to, že když něco zkoumáte za peníze evropských daňových poplatníků, tak ty výsledky musí být veřejně dostupné všem. A když se koukáme na českou grantovou politiku, tak ministerstvo školství je v tomhle jako velmi vstřícné a drsňácké a také říká, hele, to jsou veřejné peníze, jsme rádi, když tady děláte nějaké vzdělávací objekty, jsme rádi, když děláte cokoliv, ale všechny ty věci musí být pod veřejnou licencí, musí být ve veřejných adresářích, musí být veřejně dostupné, nemůžete si tady platit publikování v nějakém časopise, ve kterém nikdo nepřečte, co jste za státní grantové peníze vybádali. No, Technologická agentura České republiky, jako lídr tady v té oblasti, to dělá vlastně jako velmi, velmi podobně. Vlastně jako v českých podmínkách jenom grantová agentura České republiky je, když řeknu konzervativní, tak konzervativní už jako v tom slova smyslu téměř posledního dinosaura žijícího v Evropě. Jo, asi jste zaznamenali, že ve Spojených státech teď ten tlak je vlastně jako hodně podobný. Možná jenom co to vlastně jako může znamenat. Já si vzpomínám, že jsem byl před lety v CERNu a v CERNu, když přijdete do knihovny, tak před knihovnou jsou takové jako červené schránky a do těch červených schránek se strkaly preprinty článků, které jste chystali, když jste publikovali v CERNu. Já CERN si tímhle způsobem jako vyrobil na docela dlouhou dobu jako silný publikační monopol, protože když se kouknete na tak dlouho trvá opublikování vědeckého článku, tak jsou to typicky jeden rok v nejrychlejším případě, typická doba jsou třeba 2 až 3 roky. A vy pokud jste v tom CERNu a kouknete se na ten preprint, tak máte 2 roky náskok. A 2 roky náskok, to je jako hodně ve vědě. Jo, prostě když se kouknete na to, co měli neuronové sítě s počítačovým zpracováním obrazu před 3 měsíci a co umí teď, a vynásobíte to, že není lineární, jo, to je jako exponenciální nárůst. Jo, tak vlastně dokázali vyrobit specifické prostředí, které prostě sbíralo Nobelovky. Jo, tak jak někdo sbírá bubříky, tak oni dokázali sbírat Nobelovky. A zároveň asi jako není náhoda, že ta myšlenka webu jako nějakého otevřeného informačního systému, kde se dostanete k různým zdrojům, tak vznikla právě v CERNu. Když se koukáme na to, kolik peněz stojí přístup třeba k těm jako placeným zdrojům, tak vlastně najednou jako zjišťujeme, že když přemýšlíme o tom, co to znamená být kvalitní univerzita, tak být kvalitní univerzita znamená mnohem víc peněz, než kolik nacpete do nákupu fyzických knížek a možná i víc peněz, než jste až do letošního roku nacpali do topení, tak investovat do toho, že nakupujete tady nějaké časopisy, se kterými potom ti vaši uživatelé buď jako pracují nebo nepracují a dáváte jim možnost vidět, co se zrovna teďka vlastně jako aktuálně bádá. To je vlastně jeden jako z důležitých rozměrů otevřenosti, že vy máte přístup k té aktuální vědě. A vy máte přístup, mi přijde vlastně jako velmi jako silná sociální otázka, protože že když jste jako akademik, tak si spoustu těch věcí dokážete nějak zaplatit sami. Jo, buď máte výplatu, nebo najdete nějaký vnitřní grant, nebo cokoliv. Jo, ale když jste student, tak co to znamená, že jste student? No to znamená, že nemáme peníze. A když nemám peníze, no tak použiju černou cestu a prostě ty věci ukradu. Jo, což
je vlastně jako taky zajímavá věc, jo? Věc jako SIHAP a LibGen, místa, kterými protíkají vědecké články a knížky, které tak jako ty věci jako pirátí. A vlastně jako staví jako spoustu zajímavých jako dilemat. Je správné ty články krást? A já se přiznám, že na univerzitě, kdykoliv tohle někoho naučím, tak my všichni krademe i články, které máme nakoupené. Jo, protože to je mnohem pohodlnější, než se proklikávat nějakou databází. To je jako první aspekt, jo? Což je mimochodem potom jako vtipné, protože ti vydavatelé říkají, no podívejte se, kolik oni toho nakradli, ale oni většinou nakradli to, co už měli koupené. A tak to je nějaký jeden rozměr. Druhý rozměr je ten, jestli ve chvíli ty věci jako vznikají za veřejné prostředky, které by skutečně jako neměly být veřejně k dispozici. A třetí rozměr je, koho to vlastně jako poškozuje. Jo, vždycky se vlastně přijde jako hrozně vtipné, že se, a to je jako mezinárodní problém, že se mluví o autorském právu a stahuje se tak, kdyby to poškozovalo zájmy toho autora. Jo, neznám vědce, který by neměl radost, že si jeho článek někdo stáhne přes SciHub. Protože to, co jako vědci děláte, je, že sbíráte citační ohlasy. Jo, to je ta soutěž, kterou vědete. To znamená, vy chcete, aby si váš článek přečetlo co nejvíc lidí. A to, čich zájmy to poškozuje, tak to poškozuje v podstatě jako čistě zájmy jenom jako těch vydavatelů. A poškozuje to jejich zájmy tak, že zatím jako pořád docela dobře vydělávají. Tak to nevypadá, že by to byly nějaké jako hrozně nepříjemné ztráty. Možná ještě jeden můj oblíbený graf, který vlastně ukazuje ještě jeden rozměr otevřenosti, o kterém se úplně jako moc nemluví, a to je to, že ta otevřenost vlastně jako může znamenat cestu ke spolupráci. To je jako věc, kterou my třeba ze softwarového prostředí jako známe skvěle, že když čtete Katedrálu a Tržiště, že, tak to je jako celá ta knížka o tom, jak tam funguje spolupráce. A tenhle graf ukazuje data z druhé nejprestižnější databáze vědeckých textů ze Scopusu, a ukazuje, kolik procent textů dokáže vyprodukovat jako samoautor. To znamená, vlastně ten článek si napíšete sami. Jo, když jste historici, tak je to dobrý. Si máte nějakých 78%. Je to, co to data z roku 2017, novější nemáme, ale dá se očekávat, že jako klesají a docela rychle klesají. Nebude to teďka 78%, odhad je třeba někde kolem 60%. Jo. Ekonomie, ještě jako dobré, vzdělávání, jo? A tady už se jako začínáme dostávat někam, tady v grafu kolem 25%, reálně někam hluboko pod 20%. A když se kouknete na ty jako nejdrsnější publikační a laboratorní vědy, jo, tak organická chemie tady měla nějaké 3%, dneska asi kolem 2%. Jo? Ta procenta, která vám tady zůstávají, jsou texty otců zakladatelů. Takové to, že si řeknete, chci mít v časopise esej od nobelisty nebo od objevitele něčeho, ale nejsou to ty články jako vědecké. Ještě možná jedna odbočka do CERNu. Když dostanete Nobelovu cenu za částicovou fyziku, což ve fyzice je docela jako častá záležitost, tak si ji většinou dělíte s nějakými 2-3 lidmi, což vlastně reálně znamená, že se kouknete na ten svůj článek a chcete pozvat do Stockholmu všechny spoluautory toho článku, za který jste to dostali, na večeři s jejich partnery, tak to dotujete ze svého. Jo, prostě celá ta jako obrovská suma, která vypadá, tak jako takový typický článek ve fyzice má třeba 70-80 spoluautorů, jo, protože to je prostě jako velká týmová věc. A vlastně čím lépe dokážeme pracovat s tou otevřeností, tak tím vytváříme jako větší prostor pro nějakou spolupráci. Možná v té vědě ještě vlastně čím dál tím specifičtěji se hodně mluví o nějakých jako sekundárních analýzách dat. Jo, když bych použil příklad ze vzdělávání, tak typicky děláte nějaké rozhovory tady s 50 učiteli, ptáte se jich na 300 věcí a pak použijete takovou jako drobnou sondu do toho svého článku podle toho, co vás zajímá. Ale zároveň jste jako sledovali spoustu dalších témat, o kterých jste třeba neměli vůbec ani tušení. A to, že vlastně ta data někde jako otevřeně jsou a někde může používat,
je vlastně součástí té otevřenosti a toho prostoru potom pro nějakou jako případně další spolupráci. To je jako věc, kterou velmi dobře známe třeba z astrofyziky, kde ty otevřené repozitáře přehlídek hvězdné oblohy jsou úplně běžně k dispozici a kde s nimi vlastně jako dokážeme běžně pracovat. Jo, myslím si, že ta otevřenost spojená se spoluprácí je vlastně hrozně zajímavé téma a přijde mi trochu škoda, že ho ve vzdělávání nedokážeme třeba vlastně jako v nějakých maturitních seminářích vlastně jako lépe a efektivněji využívat. A tady jenom takový jako telegrafický přehled klíčových dokumentů, to takové jako evropsko-mezinárodní rovině, kde se vlastně jako o otevřeném přístupu mluví. A tady možná jenom jako důležitá, nebo dvě možná důležité věce, vidíte, že je tam Horizon 2020, to jako nejdůležitější, nejlépe placené a největší grantové evropské schéma, které říká, hele, ale my jinou než otevřenou vědu nepodporujeme. A zároveň jako důležitá věc, kdybychom se koukali do těch prvních 3B dokumentů, tak by tam vlastně jako docela významně zaznívalo, že ta otevřenost nespočívá jenom v tom, že ty dokumenty jsou někde k dispozici a že já si nemusím stahovat ze SciHubu, ale že se k ním dostanu nějak legálně. Tím, že studenti třeba často řeší, jestli můžou mít v diplomce citovaný zdroj, který někde ukradli. Jo, a teď prostě jako mají tu informaci, jako vědí, co ten člověk jako vyzkoumal a zároveň se jako bojí, že když to tam jako budou citovat, tak někdo zjistí, že oni si ten článek nekoupili, ale že ho někde jako uprátili. To, co je vlastně na těch otevřenosti důležité, je to, že ty dokumenty skutečně jako velmi výrazně zdůrazňují to, že otevřenost skutečně neznamená to, že ty věci mám v nějakém repozitáři, ale zdůrazňují to, že pod nějakou licencí, ale že jsou k tomu, že k tomu existují nějaké služby, které umožňují s těmi daty pracovat. Typicky, když budete mít knihy, tak má taková jako představa, že to obejdete tím, že to jako nafotíte do JPEGu a někam nahrajete 800 fotek v JPEGu, což je jako báječná otevřenost, ale prostě pokud nevíte, kterou stránku hledáte, tak jsou vám taková data jako úplně k ničemu. Jo? Zvlášť, když dokážete technicky zajistit to, že se to nedá hromadně stáhnout a někam převést. Tak vlastně tady jenom vlastně jako zajímavé je, že úplně od začátku se mluví o tom, že vydavatel je povinen volit formáty, které by měly umožnit právě strojové zpracování, jo, které by měly vytvořit ty služby, které vlastně umožní s těmi dokumenty reálně pracovat. A vlastně ta otevřenost nám vlastně jako otevírá prostor pro to dělat často jako vědu úplně jinak, než jsme ji dělali doposud. Jo, vy jste schopni jako velmi jednoduše si stáhnout tisíce článků na nějaké téma a třeba z nich udělat jako frekvenční analýzu nebo udělat velmi rychle analýzu toho, kdo koho cituje a jaká tam vznikají citační bratrstva a spolky a kdo koho jakým způsobem ovlivňuje. Kdybychom se koukli do české legislativy, tak ona vlastně pod tím pojmem otevřenost chápe primárně čtyři takové jako klíčové hodnoty. Ta první je zajištění nějaké trvanlivosti. Ty dokumenty musí být zpracovány tak, aby vydržely věky, nebo alespoň dost dlouho. A musí to být, nebo to, čem se hodně v Česku mluví a je na evropské úrovni, tak je podpora nějakých výzkumných infrastruktur. A zase se vracíme k tomu, o čem jsme mluvili ve vztahu ke spolupráci. A docela dlouho ta otevřenost fungovala tak, že jsme na úrovni jednotlivých institucí si vždycky řekli, no tak to by bylo hezké, kdybychom tady na Masarykově univerzitě si udělali nějakou hezkou otevřenou digitální knihovnu. A tak vyrobíme digitální knihovnu Arne Nováka, ne, to je jako fajn literární vědec, je to spojené tady s Brnem, tak naskenujete těch jeho 200-300 knih, dáte to do jednoho repozitáře, vymyslíte si proto jako hezký metadatový popis, tak aby to vyhovovalo těm konkrétním literárním vědcům a máte báječnou otevřenou digitální knihovnu. To je jako skvělá myšlenka, akorát když to uděláte v
celoevropském nebo celosvětovém měřítku a každý z vás si zvolí jiný metadatový popis, každý z vás si zvolí jinou strukturaci těch dokumentů, tak se potom jako hrozně složitě s tím pracuje jakkoliv dohromady. Jo, to znamená, na úrovni Evropské unie je teď jako velký tlak na to budovat něco, čemu se říká výzkumné infrastruktury. Výzkumná infrastruktura, když to hodně zjednoduším, tak není nic jiného než jako společné prostředí pro ukládání digitálních dokumentů, společné prostředí pro nějaký jejich jednotný popis a sada služeb, které nad těmi dokumenty dokážete provozovat. Takovou asi nejznámějším jako příkladem takové jako hezké infrastruktury je Europeana. Europeana je vlastně jako projekt, který jednotlivé státy digitalizují své kulturní dědictví, typicky obrazy, grafiky, sochy, nahrávají to do jednotného prostředí a vy si potom jako můžete velmi jednoduše vyhledávat, hele, zajímají mě všechny kubistické obrazy, které mají hnědou barvu. Jo, a ta infrastruktura vám je dokáže vytáhnout. Což je věc, kterou my jsme vlastně s těmi roztříštěnými digitálními knihovnami neuměli. Třetí téma, které se hodně řeší, tak je nějaká udržitelnost a použitelnost. Zase tady si myslím, že jako hezky vidět jako nějaký jako faktický posun, kdy ještě docela nedávno se mělo za to, že pokud existuje nějaký nástroj, který umožňuje třeba pracovat s nějakým konkrétním formátem, tak je to úplně v pohodě. Dneska ta situace je taková, že se skutečně jako klade velký důraz na to, aby to nebyl obskurní nástroj nebo sada 4 obskurních nástrojů, které to nakonec jako převedou do něčeho jiného. A aby skutečně jsme dokázali v případě, že ty dokumenty máme uložené, nebo říkám dokumenty, tak to pořád jako vypadá, kdyby to měly být nějaké knížky, ale to jako stejně dobře můžou být kusy softwaru, hudba, obrazy, cokoliv. Takže máme jako ve formátech, které přestávají být běžně dostupné, tak je zároveň jako velký tlak na to provádět nějakou jejich konverzi do něčeho funkčního. A po mém soudu ta úplně jako nejdůležitější je ta poslední část a to je nějaká dostupnost a prezentace. Jo, to, že mám všechny ty věci jako nacpané v nějakých repozitářích, vůbec nemusí znamenat, že s nimi reálně dokáže někdo pracovat. Tedy vlastně, jak jsem jako velmi pochválně mluvil o Českém ministerstvu školství, tak tohle je specialita Českého ministerstva školství. Jo, ono jako má velmi hezky popsané, jak vy musíte jako pracovat s tou Creative Commons licencí a jak potřebujete pracovat s těmi věcmi, které jsou licenčně volné. A když vyrábíte nějaké vzdělávací materiály, tak oni se ptají po každém obrázku a teď jako zkoumají, jestli to máte hezky odcitované, jestli jste to mohli použít. A takhle vlastně jako velmi pečlivě jako vyrobíte ty materiály a pak je jako nahrajete do repozitáře, který vlastně nemá žádné reálné využití, nemá nad sebou žádnou službu a kromě ministerského úředníka ho nikdo nikdy nepoužije. Není reálně zaindexovaný nikde. A je to vlastně jako černá díra, do které ty věci tak jako padají, protože nad sebou nemají tu prezentační vrstu. To znamená, ta dostupnost, to nemusí být jenom dostupnost taková, že mi to nehodí 404, ale je to dostupnost, která vlastně hodně souvisí s tím, že dokážu nad těmi věcmi vyrábět nějaké služby. A když říkám vyrábět nějaké služby, tak to zase typicky jako nemusí být služby pro, nebo nejsou to služby pro ajťáky, nebo jenom pro ajťáky. Jo, to, že dokážu pomocí terminálu se někam připojit a něco udělat, tak to je jako hezké, ale tím množství těch uživatelů rapidně omezu. Ale to je jako snaha vymýšlet nějakou strukturu typicky webových aplikací, virtuálních badatelen, které vlastně umožní i těm lidem třeba s humanitním nebo společenskovědním vzděláním s těmi věcmi jako nějak systematicky pracovat. Tím se dostáváme k otevřeným vzdělávacím zdrojům, což je věc, která vlastně ty otevřené zdroje, které se dají použít ve vzdělávání, tak jako ničím omezuje na ty, které se typicky používají v nějakých hodinách a konkrétních jako vzdělávacích lekcích. Tady je taková jako klasická definice, která je vlastně jako zajímavá tím, že říká, no ta otevřenost, to nemusí být jenom otevřenost jako těch digitálních věcí, ale je to i otevřenost těch věcí papírových nebo tištěných. A mně vlastně přijde jako hrozně zajímavé koukat se na to, jak ve vzdělávání dokážeme s tou otevřeností pracovat.
Jo, myslím si, že jsme docela dobří v tom, že dokážeme vyrábět vzdělávací objekty, které vlastně splňují ty licenční politiky. A dokonce si myslím, že existuje v Česku obrovské množství projektů, které dokážou udělat to, že ty věci nejenom jako nahrají do nějakého ministerského repozitáře, ale vyrobí si třeba jako web a dokážou ty věci jako komunikovat směrem k uživatelům. To, co si myslím, že jako úplně dobře neumíme, je ponoukat ty uživatele k tomu, aby ty věci třeba sami upravovali. A to je třeba jako věc, o které se jako hodně mluvilo třeba 15 let zpátky, když se jako hodně v českém prostředí zmiňovaly jako výhody open source aplikací, tak to jako vyznívalo skoro tak, jako kdyby každý uživatel si doma jako sedl a dopsal si kousek a tady Linuxu, tady LibreOfficeu a řekl si, ta kontrola pravopisu není úplně dobrá, tak za 4 hodiny mám hotovo. A myslím si, že tohle je jako problém, který my zažíváme u vzdělávacích zdrojů jako velmi silně, protože ty vzdělávací zdroje jsou typicky jako hodně cílené na nějakou konkrétní skupinu a to přizpůsobování těch materiálů je vlastně úplně jako zásadní. To znamená, vlastně nemáme tu kulturu, která by nás vedla k tomu, že dokážeme ty věci skutečně jako systematicky upravovat a nemáme kulturu, která by jako zdůrazňovala, že když něco vyrobím, i třeba negrantově, takže to dokáže, jako má smysl sdílet s ostatními. Zase, když se budete bavit s učiteli, tak že narazíte na několik takových jako skupin a jedna skupina učitelů vám bude říkat, no ale já nejsem vůbec dost dobrý na to, abych ty věci jako někomu ukazoval a někomu dával a někde jako sdílel. Což jako není ale otázka jenom jako základoškolských a středoškolských učitelů. Jo. Protože když začnete dělat otevřené věci na univerzitním prostředí, tak vás jako usmaží kolegové z jiných katedr, kteří prostě nejsou tak dobří, ale vždycky vám tam najdou nějakou chybu a vždycky tam najdou nějaký nedostatek a vždycky z toho budou dělat jako kauzu, že podívejte se, on se tady chlubí a ve skutečnosti na 850. řádku měl být středník a není tam. Jo, to je vlastně jako nějaká jako kultura, která jako hodně pracuje s chybou, jako s nějakým, kdybych měl přednášku z filozofie, tak bych řekl, že pracuje s chybou jako s ontologickým zlem. Jo, ale jo, to znamená, já se snažím, jo, máme jako část učitelů, kteří vlastně ty věci jako nikde nezveřejňují, protože vlastně nechcou být takhle jako ostrakizováni, protože si nevěří, protože jsou si vědomi toho, že ty chyby tam jsou, protože chyby jsou vlastně jako reálně téměř ve všem. A to je vlastně jako část těch učitelů. Pak máte druhou část, která bude říkat, no ale já jsem tak hrozně skvělý a mám tak skvělé materiály, že kdyby to ode mě někdo okopíroval, tak já přijdu o tu svou jako geniální exkluzivitu. Což je myslím jako bizarní model, kterému jsem nikdy úplně neporozuměl, ale jako týká se to jako netriviální části lidí, kteří si myslí, že ten jejich pedagogický výkon je spojený s tím, že mají nějaké zázračné artefakty, pravděpodobně nějaké lektvary, které nalívají těm studentům a oni jsou potom šťastnější a spokojenější. Jo, a nemáme ani žádný jako motivační systém, který by ty učitelé vedl k tomu, že by něco takového měli dělat. A nemáme ho na žádné úrovni. Jo? Nemáme ho na úrovni základních škol, středních škol, ani univerzit. Jo, když v Česku chcete pracovat s otevřenými vzdělávacími zdroji, tak je to buď tak, že na to máte grant a pak vlastně vás za to ten stát platí, a nebo neexistuje žádná motivace, proč byste to měli dělat. To děláte to čistě ve svém volném čase, se svým rizikem a ze své dobré vůle. Žádná velká sláva z toho není a zisk je často jako spojený s tím, že ty věci otevíráte, tak tím zároveň jako nějaké ostatní lidi zlobíte. A tady je jako nějaká jiná taxonomie toho, co se dá všechno dělat s otevřenými vzdělávacími zdroji. Opětovné užití, úprava. Mně vlastně přijde jako tady z té taxonomie mi přijde jako nejpozoruhodnější jako remix. Někdy se že dokonce mluví o nějaké kultuře remixu, která se hodně snaží pracovat s tím, že nemá smysl vymýšlet věci, které už někdo před námi jako vymyslel. Jo, má oblíbený úkol, který dávám studentům a teď ho dám i vám. Až přijete do nějakého odborného knihkupectví, tak si zkuste najít knížky, které se jmenují Jak napsat bakalářskou práci. Těch knížek tam bude pravděpodobně nejméně metr a můžete hrát hru, jestli najdete nějaké rozdíly. Ty knížky jsou všechny jedna jako druhá a není to proto, že by ti autoři od sebe opisovali.
Ale protože každý ten autor má pocit, že v tom procesu psaní té diplomky našel nějaké zázračné místo, na které ten předchozí neupozornil, ale nemůžete napsat dvojstránku, až budete pracovat s Googlem, tak ten dotaz vyhledy jako formulujte takhle. Tam napíšete 200 stran textu, abyste tam měli tu svůj unikátní dvojstránku. Já ta kultura remixu, nebo remixování těch vzdělávacích zdrojů, se snaží přesně tohle z toho vlastně jako něčím jako eliminovat. A říká, hele, pojďme hledat cesty, jak spojovat ty kvalitní věci, jak je případně jako lokalizovat, upravovat, jak je doplňovat o to, co je jako unikátní pro tu cílovku, se kterou teďka zrovna pracujeme, nebo pro můj způsob myšlení. Zkusme hledat způsoby, jak vlastně si ušetřit práci, jak to informační prostředí vlastně jako nezahlcovat jako neustále jako redundantními daty a informacemi. Prostě jako lepší příručku jazykové než OTK nenajdete a všechny ostatní jsou vlastně jako do značné míry vlastně jako drobnou úpravou nebo rozšířením toho tématu. Jo, s tím souvisí samozřejmě jako nějaká redistribuce a nastavení licenčních podmínek, které jsou že třeba české prostředí na rozdíl od amerického, nebo evropské prostředí na rozdíl od amerického, je ve vztahu k autorskému právu ve vzdělávacích systémech takové jako ne úplně vstřícné. Ve Spojených státech pro vzdělávání můžete použít skoro cokoliv, skoro v jakémkoliv množství. V českém prostředí jsme stále takový jako mnohem konzervativnější. Tady možná jenom drobnost, my jsme vlastně zkoušeli v rámci jednoho projektu udělat takový jako otevřený online kurz zaměřený na informační gramotnost pro středoškoláky. A my jsme s tou otevřeností vlastně pracovali v několika rovinách. A ta první rovina spočívala v tom, že jsme vyrobili nějakou sadu kanonických témat, které jsme si říkali, no to jsou ta, která budou potřebovat všichni. A pak jsme tam nasadili Google Analytics a koukali jsme se na to, na co ti uživatelé jako klikají. A podle toho, jak klikali, tak jsme ta témata dorozpracovávali. No, to znamená, najednou ta otevřenost souvisela s tím, že oni se tam nějak nemuseli přihlašovat, že tam prostě chodí úplně jako volně a my zároveň jako datově řízeně jsme dokázali přidávat ta témata tak jak je ty jednotliví uživatelé chtěli, nebo jak se mě případně jako psali. To znamená, to může být jako nějaká otevřenost obsahová a druhá otevřenost spočívá v tom, že jsme si říkali, no když tam dáváme texty a prezentace, tak je všechny dáme jako v editovatelném formátu, ti učitelé si to budou jako přizpůsobovat a pracovní listy taky dáme jako editovatelné zero. Jo, prostě čistá nula v tom, jak ti učitelé byli ochotní ty věci si přizpůsobovat. Oni si stáhnou ten pracovní list, dokážou si ho vytisknout, rozdat těm studentům, řeknou, hele, tady na webu máte hezky napsaný text, dokážete s tím pracovat, tady máte úkoly, jo, hezky to funguje. Kdybych to dělal dneska, tak vlastně hodně přemýšlím nad tím, jestli do toho prodávat ty své hodnoty otevřenosti, anebo si říct, já bych ty texty všechny chtěl mít jako mnohem hezčí a dám je tam nějakém PDFku, aby se mi to při každém tisku jako nekazilo, protože ti učitelé ty věci jako ani nespojují, ani neumazávají. Jo, dokonce jako v nějakých pokynech pro ty učitele, které jsme v tom projektu jako měli, jako ty pilotovací, tak jsme říkali, hele, děláme dlouhé pracovní listy, aby vy jste si jako vybrali ta cvičení, která jsou pro vás relevantní. Typická zpětná vazba, pracovní listy jsou příliš dlouhé. Já si říkáte, proč se tohle stalo? No stalo se to, protože my vlastně nemáme jako vyrobenou tu kulturu té úpravy. A to vlastně není něco, co by ti učitelé vlastně dělali jako na schvál, ale oni mají jako bázeň a chvění před tím autorem. Prostě ta naše kultura hodně pracuje s tím, že to jako vyrobil ten odborník, že on vybral ta jednotlivá cvičení a ta témata a tak, jak je vybral, tak by měli jako na věky zůstat. A když už se měl vrátit, protože už mi dochází čas, tak bych se měl vrátit k tomu jako názvu toho dnešního povídání. Jo, myslím si, že ta témata otevřenosti ve vzdělávání se asi jako úplně nevyčerpala, a to, co by evidentně jako potřebovala, tak je nějaký jako kulturní restart. Ten problém nespočívá dneska primárně v tom, že by tady byla zlá legislativa nebo nevstřícné evropské prostředí nebo lidé, kteří by
a priori milovali uzavřený software. Takových po světě chodí relativně málo, ale ten problém spočívá v tom, že my prostě nejsme zvyklí a že máme takovou jako kulturu, která hodně spoléhá na to, že tady jsou ti stavitelé katedrál, kteří ty věci navrhnou, systematizují a vy vlastně jste víc jako takovými jako pasivními konzumenty těch jednotlivých věcí. A zároveň si myslím, že v kontextu technologií, které jako dokážou nejenom jako generovat jako úplně nové objekty úplně novým způsobem, tak vlastně tady ten model školy jako takové jako sbírkové instituce, která se tak jako pozbírá hotové artefakty, které potom předává těm studentům, tak vlastně přestává jako dostatečně fungovat. A jsem rád, že se jako objevuje čím dál tím víc učitelů, kteří si uvědomují, že ta myšlenka té otevřenosti je extrémně důležitá a že bude spojená s tím akcentovat ve vzdělávání méně paměť a více nějakou rovinu tvořivosti. Což neznamená nic neumět, protože ta báze té paměti vám vlastně potom umožňuje cokoliv vytvářet, a znamená to skutečně jako pracovat z úkoly, které spočívají ve vytváření nových věcí nebo v řešení výzev, které jsou mnohem komplexnější a komplikovanější, než jsou ty malé jednotlivé pracovní listy, které si někam nastavujete. Tak a protože je 13.42, tak bych tady svůj výklad ukončil. Omlouvám se, že jsem použil třetinu slajdů a otevírám prostor pro dotazy, připomínky, komentáře, a tamhle je první. Děkuji moc, pardon, kývám na obě strany a mám za úkol zopakovat dotaz. A ten dotaz zněl, jestli vlastně v dnešní době potřebujeme ještě jako vydavatele. Nebo jakou službu navíc vlastně nabízí ta vydavatelská obec. A vlastně, když se jako koukneme na nějaké služby, tak existují služby typu F1000 a podobně, které jako nabízí možnost nějakého vzájemného hodnocení nebo předrecenzí. A říkají, hele, než pošlete ten svůj paper do časopisu, tak to nahrajte sem, zrecenzujte dvěma kolegům nějaké jejich texty, nějací dva náhodní lidé zrecenzují ten váš text a do toho časopisu už posíláte text, který prošel jedním kolem recenzí, a ta šance na úspěch je najednou jako mnohem větší. To, co je vlastně jako něčím jako problematické, je, jak jako dokázat opečovat ty recenzenty, aby to nebyli piráti a aby jako odváděli tu kvalitní práci, což vlastně v případě toho časopisu vidí ten editor. Jo, prostě když vidím, že dostanu recenzi na jeden řádek, tak vím, že to jako recenze, která je jako hezká, ale zároveň musím oslovit ještě někoho dalšího. Zná, tohle z toho třeba, nebo když obsahuje jako hrozně obecné fráze, tak to je to taky vlastně jako, že recenze k ničemu. To znamená vlastně, tady si myslím, že je jako silná role těch editorů a zároveň ty vědecké články, a to myslím, jako důležité tady jako říct, ty vědecké články jsou navázány na peníze. Jo, vy prostě jako vědecko-výzkumné instituce část svého rozpočtu získáváte tak, že publikujete články a stát vám za ně potom dává peníze. Jo, ve chvíli tohle to rozbijete, tak tím najednou jako přicházíte o jeden z takových jako silných nástrojů měření kvality té konkrétní instituce.
Takže to je vlastně jako něčím jako složité a zároveň se o tom jako hodně mluví. Jo? To není teď, jako, že jste měl jako úplně utopistický, mimokontextový nápad. Mně vlastně přijde jako hodně jako pozoruhodný projekt jednoho časopisu, myslím, že se jmenuje Constructivist Foundation, nebo tak nějak, který vlastně říká, hele, a pro nás je vlastně jako důležitý, aby ty věci dávaly smysl. Když jim pošlete článek, tak oni ho dají jednak jako recenzentům, jako těm vědeckým, ale zároveň ho dají k dispozici čtenářům toho časopisu, což jsou zase jako vědci, a vy vlastně dostanete v Google dokumentu preprint a můžete ho komentovat. A vlastně ta komunita vlastně potom jako hodně ovlivňuje to, jak vypadá ten výsledný tvar toho textu, protože vy se musíte s každým komentářem té komunity vlastně vypořádat. A což je hodně, hodně pracné. Jo? U některých článků je to třeba 500 komentářů s tím, že s každým strávíte třeba půl hodiny, jo? Tak to prostě jsou jako týdny práce. Ale potom vlastně vytváříte texty, které jsou pro tu komunitu extrémně relevantní. Zároveň každý recenzent nebo každý ten čtenář si jako všímá jako jiných věcí. Což recenzu třeba docela rád, ale zároveň vím, že mám prostě jako tady 4 body, které sledu u každého článku. A spousta věcí, že mi vlastně jako může uniknout, jo? Což vám tady jako v tom množství té komunity neunikne. A skutečně to je jako jeden z nejlepších pedagogicko-filozofických časopisů, který vůbec jako vychází, extrémně jako pracný a zároveň jako potom to vypadá tak, že máte jako ten vlastní článek a pod tím článkem máte typicky 2-3 jako kratší články od těch jako recenzentů, odborníků, kteří jako reagují na to, co vy jste v tom finálním textu napsali. Jo? Což mi přijde vlastně úplně jako skvělý mechanismus, akorát za to platíte jako obrovským časem. Máme ještě 3 minuty na možná jednu stručnou otázku. Tak jim je to. Zveřejné peníze, veřejný fond. Řada univerzit funguje tím způsobem, že vlastně ten projekt dělá z několika různých financování a nakonec vlastně většina je z Evropské unie, ale ten fond se nezveřejní, protože tady jsme komunikovali s tohoto firmou. Dá se s tím něco dělat? Děkuji moc za otázku, jenom zopakuju, co znělo tady veřejné peníze, veřejný kód a situace, kdy já jeden projekt vlastně jako kofinancuju různými zdroji financí a pak řeknu, a tohle byly privátní peníze a vlastně to jako nezveřejní. Myslím si, že tohle jako byl velký problém dřív a mám pocit, že se to jako umenšuje, že vlastně většina poskytovatelů těch dotací a Evropská unie jako zvlášť, tak je na tohle jako hodně, hodně citlivá. A vlastně že většinou by se vám v takové situaci stalo, že byste spadli do problematiky takzvaného křížového financování, což je jako zakázaná věc. A ten tlak je skutečně na to ty věci, které vznikly za ty veřejné peníze, tak uveřejnit. A potom samozřejmě jako, ale můžete pracovat s nějakou licencí, která umožňuje mít derivát z toho softwaru, který má nějaké jako neveřejné části, což potom je samozřejmě ta věc, kterou vy vlastně veřejně nikdy neohlídáte. Prostě zveřejníte ty věci, které jsou jako banální a tu nejgeniálnější myšlenku, za kterou vám potom někdo platí, tak pokud nemáte smůlu, že jste ji popsali do toho grantu a kvůli němu jste ten grant dostali, tak to je vlastně jako šance, jak to obejít. A na druhou stranu ty podmínky pro grantovou činnost jsou čím dál tím přísnější. A ta ambice jako psát tam ty nejlepší věci je velká, protože když tam nenapíšete, tak ty peníze nedostanete. Já si vzpomínám, že když začínaly Tachery, ETI, což byly projekty, které měly podporovat vztah humanitních věd a technologického výzkumu, tak v první výzvě byla snad úspěšnost žadatelů 40%. Já když jsem hodnotil teď 5. výzvu, tak jsem byl někde na 8. Jo, to už prostě jako velmi pečlivě vybíráte toho top žadatele, který slíbí úplně všechno. A možná ten problém, který dneska řešíme, je jako opačný, že vy si žádáte grantem o peníze a část toho projektu už máte hotovou, protože potřebujete toho slíbit tolik, abyste to dostali a zároveň to nedokážete zafinancovat jenom z toho slíbeného jako budžetu. Tady mám pocit, že se jako to prostředí se jako proměňuje a tím, jak roste konkurence, tak se snižuje i ten prostor pro to ty věci
ty věci uzavírat a i takové to jako zdůrazňování toho, tohle je jako průmyslová záležitost, tohle je průmyslové tajemství, tak ty podmínky proto se jako každý rok hodně zpřísňují.